Marcus Aurelius Hovory k sobě. Je to tahleta knížka, dalo by se říct, filozofická, konkrétně stoická filozofie. Je to teď plný internet, já se vsadím, že jste určitě třeba, jestli máte sociální sítě, tak se vám tam náhodně třeba objevily citáty od Marka Aurelia, což je právě autor této knihy. Byl to teda římský císař v letech 161 až 180 našeho letopočtu a patřil k představitele pozdní fáze toho stoicismu. Když bych to měl říct nějak nejdřív trošku svýma slovama, tak ten stoicismus de facto učí, že vůbec není důležitý, co se ti v životě děje, ale jak na to reaguješ. Jo? Že může se ti stát cokoliv a často nemáš tu volbu to ovlivnit, ale vždycky máš volbu, jak na to reagovat. Jo? A to je právě to důležitý, že ty máš pod kontrolou tu reakci. Jo, pak se hodně, konkrétně třeba v této knížce se zdůrazňuje pomíjivost všeho, jo, že ty dáváš důležitost nějakým věcem jako slávě, bohatství, tvým úspěchům, ať už u druhého pohlaví nebo celkově ve společnosti, ale je důležitý si uvědomit, že za 100 let si stejně nikdo nebude pamatovat tebe, ani ty lidi, ke kterým si ty zlížel, nebo který si chtěl, nebo který naopak chceš, aby zlíželi k tobě, nebo aby tě respektovali. Jo, tak za nějaký čas, který je ten časový úsek toho tvýho života, toho úseku, kdy ty máš nějaký aspirace, vnímání, touhy, tak z hlediska celého trvání třeba celého vesmíru nebo planety Země, nebo zkrátka je to úplný zlomek. Jo? Je to strašně krátký okamžik a záleží jenom na tom, jak se na to koukáš. Jo? Když je to důležitý právě teď pro tebe nebo pro tvoje ego, ale za 100 let nikdo, včetně třeba tvých potomků, už nebude vědět. Jo? Nebude o to třeba zajímat ani. Jo? Tak to zkrátka je. Takže on tam zdůrazňuje vlastně soustředit se na ten život tady a teď a žít zkrátka tak, jak nejlíp dovedeš, aby si to mohl sám před sebou zdůvodnit, proč žiješ tak, jak žiješ a neřešit příliš to, co si myslí tamhle ten, nebo tamhleta, nebo co bude za 50 let, nebo jo, to zkrátka něco vždycky bude, ale ty nemáš úplně nad vším kontrolu, jo. Dál tam hodně mluví o tom, že všechno, co se děje v souladu s přírodou, tak je správně. Jo, že ty můžeš si stěžovat, obvinovat někoho, to ti za prvý bere akorát spoustu času. Pak ti to bere schopnost vůbec ovlivňovat tvůj život jako takový, že tím, že někoho obvinuješ nebo si stěžuješ, tak vlastně odebíráš od sebe tu sílu s tím něco udělat nebo něco změnit. Jo? Že vlastně, když tu odpovědnost hodíš na něco nebo na někoho jiného, tak sám sebe učiníš bezmocnýho to změnit, protože ty sám popíráš to, že ty seš za to zodpovědný, ale že to udělal někdo jiný. Že? Jo, pomíjivost života, všechno bude velice rychle zapomenuto. Jo, nedává tomu takovou důležitost. Jo, když tady vidím nějaký citáty, třeba cokoliv slyšíme je názor, nikoli fakt. Cokoliv vidíme je úhel pohledu, nikoli pravda. Jeden z citátů Marka Aurelia.
Bylo by hloupé trápit se kvůli vnějšímu světu, on sám se o sebe nestará. Jo. Co je nesnesitelné, ukončuje život, co trvá déle, je snesitelné. Co se děje ve shodě s přírodou, není zlo. Jo, to je to, že se ti něco stane a je to tvrdý, je to drsný, ale to, že se to stalo, zkrátka se to stalo, asi se to stát mělo. Jo. Zkrátka ta příroda to tak chtěla. Nemůže se stát něco, co by nebylo součástí přírody, jakožto celku. Jo, to mi dává v celku docela smysl. Co ti stojí v cestě, to je její součástí. Jo. Nemůžeš chtít, aby to bylo celý život jenom procházka Disneylandem nebo růžovou zahradou. Že? Jednej mluv a mysli ustavičně tak, jako by ses už měl rozloučit se životem. Jo, to je přesně to, že my si všichni myslíme, že máme spoustu času, ale jako nikdo neví, jako kolik ho ve skutečnosti má, že jo, toho času. Ještě chvíli a zapomeneš na všechno, ještě chvíli a všichni zapomenou na tebe. Jo, o tom jsem mluvil na začátku. To je zkrátka, dáváš důležitost, co si kdo myslí a dáváš důležitost všemu, ale uplyne čas a nikdo už nebude nic vědět. K šťastnému životu potřebuješ velmi málo, tak to samozřejmě se třeba lehko řekne, když on byl římským císařem, ale věřím tomu, že i lidi, co mají málo, tak jsou šťastní, jo? Že ty materiální věci tě můžou třeba učinit jako dočasně šťastným, ale nemyslím si, že to má příliš dlouhého trvání, pak stejně začneš hledat dál zase. Jo? Tohle je zajímavý. Jo? Každý má sice sebe sama raději než všechny ostatní. Vidíš, všichni máme rádi víc sebe sami než ty druhý. Ale svýho mínění o sobě si váží míň než mínění ostatních lidí. Jakože dáváš víc na to, co si myslí ostatní o tobě, než co si myslíš ty sám o sobě. Jo? Že to je jakoby paradox. Tedy, když si to zopakujeme, tak každý má sám sebe rád víc než ty ostatní, ale dává víc důležitosti tomu, co si myslej ostatní, než co si myslí on sám o sobě. Jo. To je celku zajímavý. Náš život je takový, jakým ho učiní naše myšlenky. Ta kontrola myšlenek, to je taky důležitá věc a je to těžký. Nestyď se přijmout pomoc, neboť je ti uloženo konat povinnost jako vojákovi za útoku na pevnost. Co pak na tom, nemůžeš-li pro pohmožděnou nohu sám na cimbuří vystoupit, ale s přispěním jiného to provedeš. Jo, spousta lidí si neumí říct o pomoc, stydí se, nebo jsou moc hrdí a zkrátka pak se zbytečně dostávají ještě do větších problémů, než kdyby si nechali pomoct. Jo, to zkrátka ne všichni vědí všechno, někdo zkrátka ví víc v tom oboru, druhý v jiném a proč si nenechat poradit, že jo, nebo pomoct. Sám zpříjma, nikoliv zpřimován, no, že máš být soběstačný, jo, dává smysl, jo, jako nelze spolíhat na druhý lidi. Stále si uvědomuj, kdo jsou ti, kterých uznání chceš získat. Jo, kdo jsou ty lidi, který chceš, aby tě uznávali, obdivovali. Jo, a jako často, když se nad tím zamyslíš, tak si řekneš jako nic moc. Jo, to je jako většina nic moc. Svět je změna a život je trvalý protiklad. Tak určitě svět je změna, s tím souhlasím. Jo, je to konstantní změna a často je těžký se s tím srovnat, hlavně v druhé polovině života. A plně ocenit člověka můžou jenom ti, kteří se mu vyrovnají, anebo ti, kteří jsou vejš než on. Jo? Že intelekt může vidět intelekt, ale když ten intelekt není přítomen, tak nemůže ho ocenit ani u druhého člověka. To mi dává smysl třeba. Jo?
všechno je jen věc názoru. Jo, tak každý má nějaký názor, že jo. Jakou tomu dáváš důležitost tomu jeho názoru. Všude tam, kde lze žít dobře. Jo, taky třeba za mladá by to jako člověk neřekl tohle. Začátky všech věcí jsou malé. Změň vztah k věcem, které tě znepokojí a budeš od nich mít pokoj. Jo, takže nějaký citáty. Knížka je relativně jako úzká, není to žádná bychle, ale chce se to soustředit a ne všemu budeš úplně rozumět, jo, takže třeba vždycky se jako kouknout do těch vysvětlivek dozadu nebo si googlit nějaký slova, jako abys pochopil víc ten význam. Přece jenom je už to jako do filozofie, takže nemusí to být pro každého úplně jako jednoduchý číst, ale ty třeba 80% těch jako myšlenek myslím, že jako pochopíš na první dobrou, ve smyslu, že si to jako přečteš a řekneš, to mi třeba dává smysl, nebo řekneš, tak s tím jako nesouhlasím, ale chápu, co tím chce říct, jo, autor. Takže Marcus Aurelius, pakliže jste do té filozofie a hledáte třeba teďko něco, nebo přemýšlíte, máte takovou tu hloubavou náladu, že máte pocit, že trošku potřebujete najít ten směr, nebo si lámete otázku nad přístupem k životu, tak ta stoická filozofie a Marcus Aurelius určitě se do toho začtěte a myslím si, že to jako litovat určitě nebudete. Je to fajn a může vám to jenom dát, jako určitě vám to neubere, takže díky za pozornost.